Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, alias Mr. Invektus, jsem třetí den v Praze a teďka jsem se byl podívat na jedno z památných míst ve městě Praze. Jsem teďka v památníku na Vítkově, kde bylo v 50. letech mauzoleum, kde byl pohřben Klement Gottwald. Něco na způsob, jak vlastně v Rusku měli Stalina, tak tady vlastně tohle bylo v české verzi. Jinak za mnou se můžete podívat na toho koně. Je to jedna z největších jezdeckých soch na světě, váží to několik tun. To je asi tak vše, když budete v Praze, tak se sem určitě přijďte podívat.